Pragám zdár, dneska si dáme taky projížďku s Vášou. Tady v tom stroji už tady na nás čeká. Ahoj. Dneska se nedaří, koukám. To je pecka. To je normální, že se dobře může spolu. Jo, jo, takhle. No, půjdem tam. Pragám zdar, doufám, že mě vidíte. Dělám vám takový malý sestřih, ale fakt je decentní z mojej dovolené, jak si ji užívám a jak si lze užívat dovolenou jako pravý S5kář, který čas a finance investuje do S5tečka. Takže dneska spíme s Vášou v rámci dovolené na korobě. S5tečka není to žádná dovolená v cizině, není to ani žádný kemp, ale užívám se superově. Jak se máš? Jak si to užíváš? Už spíš? Skoro spí. Máme tady autíčko, světla, nějaký pivka, oni už jsou prázdný. Máme se suprově. Ono už se večery krátěj, ono není tolik hodin, je teprve půl desátý, ale už je tady šero a už to super dáváme. Tak jo, posílám vám krásnou inspiraci. No, jsme tady spolu, dneska budeme spát tady na S5ce. Takže takhle si jde užívat krásnou dovolenou. Vášo, uteč. Scénovce, znáte, že je většinou 220, mám ji na 380 přidělanou, si svrtávám, vrdělám díry pro závlačky na čepy, čepy pro brzdy, už jsou hotový, takhle užívám dovolenou. Tak, tohle, děláme důlek a bude. Koupil jsem od Irvina, tyhle vrtáky jsou velice dobrý, sami jste viděli, jak jedou. Nádhera. Každý tomu říká jinak, někdo COčkový, někdo kobaltácký. Jsou dobrý. Vrtáno. Tak. Nasadím závlačku. Přes vrták z kontrolu jsou osost. Jo, jsem přes, já se budu mrtvý přes to. Štěkol síček. A je to. Tak mám. Tak. Vypálenej tam. Teď váš, jo. Samozřejmě chladíme. Pro dnešek všecko. Zase vám něco ukážu, co dělám další den. No, pak mi už tady připravu na nalitování.
kuláky tady připravuju. Ale to mám všecko už vlastně, budete vidět z předešlých videíček, když se k vám dostane sestřih z dovolený. Tak jo, trekám star. Ale jsou mikrofony. Dobrý. Já zdravím superkáři, protože mám videíčko ze svý dovolený, jak si ji užívám. Dneska jsem pozvaný ke kamarádovi na super akci, takže mě vidíte, možná i slyšíte. Benda docela dává, něco mám i v sobě. Bez komentáře, bez se grilovat, pít. A ukážu vám svoji bednu, kterou jsem si před pár rokama vyrobil na tyhle super akce. Paríž, tak pohod, taky kurem, jak si ty stojí, kde zakáž ty vlaho. Vrátí rovné pičovi, nepojí, nepojí, na to vlastnost je vyjebaný hod. Vonku si modelka a doma smrdět, jak se dá jeden kapatou pokrát bez nic. A kdyby vás zajímalo, jak tahle bedna funguje, tak mě klidně dejte vědět. Pragám zdar! No, byla jich spousta zpětéček. Takhle, takže to jo, se dochovalo. No. Je, tak. No. Že to na těch veteránských číslech, tak ono by se na to nemělo správně nic vzít, že jo? No, ale je to jako když pod firmou, nebo to, když tam bych se poradil s klukem, který, ty jo, no, nádherný motor tady větší, s tím, který ani nekápne. Ale on kápne, ale... Ale oproti mýmu, tohle je fantazie, originál, jak jsem dochovaný, no to je fantazie, tohleto. Krásný kousek, no. Ale to není napojený, tak to jo, no. Aha, tak děkuju. A chodí všechno, tachometr u toho chodí. Ty jo, a jo, i teploměr koukám, že chodím. Mně už tenhle moc nechodí, no. Už moc ne. Krásný kousek jsme objevili. Půlky chodí, malá, velká, všechno. Jo. Thank you.
Dneska si tady s Vášou jezdíme. Tady to je konkrétně sečka řepky olejky a... Ha, jsteš tam. A užíváme si to. Je tady klimatizace. Teď se bude zrovna dosejpat zrno. Tam máme do tej pandasky vzadu. A tak. Takže taková je naše dovolená. Je tady ovládací joystick. A teď já nevím, jestli to bude vidět. Jo, je to vidět ten pás. A jezdíme podle navigace, takže se ovládá traktor velice krásně a jezdíme ob pás. Takže se jako jedna jízda vynechá a pak s přesností na 2 cm si tenhle traktor najede a zase se chytne přesně pásu. Držíme ho, máme jeden start duel. Skončila dovolená, tak se s váma rozloučím, protože bude to takový decentní sestřik z mojí dovolený. Rozloučím se s váma tím, že vám ukážu, že nejsem i třeba v dílně, ale i si často dělám něco doma. Tak se tady mám tí fotečky dobový, zřazu si album už mám plný. Takže tam už musím mluvit na další albumeček. No, za co bych chtěl poděkovat, tak mě přišel takový dárek, já jsem měl narozeniny dokonce, tak mě přišel od Jakuba Bílka, že Kubo, děkuju ti, krásný materiál mě Jakub namaloval, jedno S5tečko, ve finále jako přímo moje, a ještě pak jedno S5tečko mě namaloval. Takže Kubo, tobě děkuju, mám tady mezi originálem od pana malíře, co mám materiály. A co jsem si ještě koupil, tak jsem si udělal malou radost, koupil jsem si tuhle knížku na Annapurnu, ne, že bych byl horolezec, jo, ale je to knížka, kde vlastně banda horolezců popisuje výstup na tuhle horu. Ale kuriozita je v tom, že oni, když vyváš záběr tady, měli jet dodávkou původně, dvouma dodávkama, ale to jim nevyšlo. A nakonec narychlo sehnali jako na zapůjčení, měli jako zapůjčený pouze vůz Praga S5T, kde se tady vlastně ukazuje v téhle expediční úpravě a vyrazili s ním na jejich vysněnou cestu, kdy celkem najeli 23 000 km. A vystupují potom na tu Annapurnu, takže jako víceméně jsou tady jako články o tom autě, jak ho měli upravený, jak jeli, a knížka je tím pádem velice zajímavá. Takže ač teda dám příklad, většina textů je čistě o tom horolezectví, ale vzhledem tomu, že to patří i k tomu autíčku, ta jeho historie, tak jsem si teda koupil tu knížku a čtu si. Je to zajímavý a zajímavé je prostě všechno, co k tomu vozu patřilo, co ten vůz prožil a čím si prošel, že i to je pro mě část pěkné historie. Takže já se s váma loučím, jsem můj dovolený a teď vás vezmu jenom na kousek cesty, protože jsem dostal ještě od manželky krásný dárek k mým narozeninám. Ale já ho mám trošku jinde. Doufám, že to bude vidět. Je. Tak jo, Praga.